V květnu roku 1867 se na radnici sešlo 32 čáslavských občanů, kteří se rozhodli založit soukromou společnost pro stavbu divadla. Mělo se jmenovat po slavném čáslavském rodákovi Janu Ladislavovi Dusíkovi. A možná vás v té souvislosti překvapí, že čáslavské divadlo, pořadí čtvrté kamenné divadlo v Čechách, tak bylo založeno o necelý rok dříve než pražské Národní divadlo.